Zdravím všechny, já se jmenuji Varha Josip, jezdím kolem 10 let v Praze taxíkem, mám dobrou zkušenost na silnici s lidma, komunikace, jezdím autem Tesla X-Cam a ukážeme vám vlastně nějaké situace na silnici. Můžeme se blíž seznámit, všechny vítám u toho videa, můžete nás sledovat, nabízíme službu letiště, Václava Havla, hotely, autobusové nádraží, vlákové nádraží. Vizitka, tady bude číslo WhatsApp, můžete si rezervovat jízdy a těšíme se na vás. Pro delší spolupráci je možnost vystavit vám fakturu, účtenku, jezdím přes taxametr, takže cena a co by vás zajímalo, více informací, všechno po telefonu před rezervační jízdou. Už jsme nachystaní vyjíždět do Prahy a vydělávat dneska. Vlastně do budoucna, kdybyste měli nějaké otázky, nápady zajímavé, co by vás zajímalo, tak pište tady to videa dolů do komentáře a vlastně budeme se nějak přizpůsobovat a budeme vlastně vytvářet nějakou novinku v Praze Tesla X. Dobrý večer, jdeme na lotě. Kolik vás bude? 5. Páni, zavazadě máte? Dobrá, tak super.
Takže kdo viděl tady to video, komu se to trefilo, vlastně můžete sledovat na YouTube, TikToku, Instagram, Facebook, číslo telefonu 774 669 472. S váma byl Varha, budeme se loučit, krásný zbytek večera.